Svícny, ozdoby, dekorace a dokonce třeba i vánoční šály jste mohli zakoupit na letošním jarmarku mateřské školy Albrechtická. Všechny výrobky vyrábějí sami děti s pomocí paní učitelek. Často jsou originální, že člověk žasne, že mají vybranou dekoraci na svědomí třeba i tříleté děti. Velké poděkování patří i paní učitelkám, které do nápadů dávají hodně fantazie. Každý výrobek má stanovenou minimální cenu. Příspěvek je ale dobrovolný a rodiče často dávají víc. Školka každoročně na jarmarku vybere přes 20 000 korun. Za ty pak koupí něco do školkové výbavy, třeba nějaký nový herní prvek na zahradu.